V České republice vzniká řada zajímavých startupů. Jedním z nich je i projekt Mapotek. Jde o intuitivní mapovou platformu, jejíž prostřednictvím lze vytvářet mapy. Můžete zde sdílet i mapy, ke kterým máte vztah. Mapotek má poměrně dlouhou historii, když na trhu je krátce, okolo 2 let, ale ty myšlenky se vlastně rodily už mnoho let zpátky. Jedna z hlavních motivací pro vytvoření téhle služby pro nás byl projekt Kde se koupat, kdy jsme vlastně někdy v roce 2011 udělali mapu koupacích míst, když jsme nechtěli mapovat bazény a ty běžné věci, ale spíš přírodní koupání, jezera, lomy. A dali jsme tam vlastně funkci, kde lidi můžou přispívat, navrhovat nová místa a přidávat svůj obsah a ono se to poměrně slušně chytlo. Vlastně vytvořili jsme takovou mobilní aplikaci a byli vlastně v řadě médií a dneska tam je vlastně 2000 míst. Česká republika je, řekl bych, většině zmapovaná a každý léto nám že hezky padají servery, protože tam je nápor návštěvnosti a lidi to využívají. Na základě toho přišlo několik dalších žádostí o podobný projekt, ale v jiném segmentu, ať už mapování farmářů nebo mapování bezbariérových míst a podobně. A to nás vedlo vlastně k tomu, že by stálo za to udělat jako službu a nechat lidi vlastně zakládat mapové projekty samostatně bez naší asistence. Mapotek je globální platforma, která má přes 100 000 míst, kde jsou vlastně unikátní místa zanesena nejenom na území České republiky, ale po celém světě. To je jeden vlastně z aspektů, který Mapotek dělá skutečně globálním projektem. Na Mapoteku je přes 2000 map, které samozřejmě nejsou jen v České republice nebo v Evropě, ale skutečně po celém světě. Kdokoliv, kdo Mapotek používá, se stává součástí komunity, desítek tisíc uživatelů, kteří Mapotek každý měsíc navštěvují a používají. Takže v těchto směrech je Mapotek skutečně globálním projektem. Kolik map je dosud ve vaší platformě a jakých segmentů se dotýkají? V současné chvíli je na Mapoteku přes 2000 map založených, je tam okolo 100 000 míst, hlavně tady Česká republika, už děláme nějaké aktivity v zahraničí. Ty segmenty jsou velmi různé, tak různé, jak jsou lidské činnosti. Obecně říkám, že podle mě 30-50% lidských aktivit je mapovatelných nebo souvisí s nějakou lokací. Co se týče těch segmentů vlastně úvodních, tak úplně přirozeně vycházejí z vlastně toho, co lidi jako nejlepší mapují a tam, kde vlastně začínaly ty první projekty. Takže je tam velká řada ekologických, environmentálních, různých hobby projektů. Zpočátku jste se jako Mapotek zaměřovali na B2C, nyní se zaměřujete i na B2B. V čem tato nová cesta spočívá? Vlastně jako každý startup, který udrží seedovou investici, my jsme hledali ten skutečně pravý projekt Market Fit. Byla to cesta, ze kterou se pojelo mnoho testování nápadů, mnoho vlastně myšlenek, které jsme měli a které jsme potřebovali ověřit na trhu. To zaměření na koncového zákazníka, na komunity, se ukázalo jako velice atraktivní, ale těžko monetizovatelné. A i proto jsme se rozhodli nabízet Mapotek jako nástroj pro biznis. A to je vlastně směr, kterým jsme se vydali za posledního půl roku. Jsem firma a mám zájem se zviditelnit. Co mi dáváš produkt? Představte si, že jste například hotel, nebo že jste expert nějaké dané oblasti. Vy znáte skutečně nejlépe tu svoji danou oblast a pokud je ta oblast geolokovatelná, tak vy jste v unikátní pozici zanést ty informace, tu vaši znalost právě na mapu. Pokud tohle uděláte, tak vy máte možnost samozřejmě s těmito informacemi nakládat jako s biznesem. Vy máte možnost zanést tato místa na mapu, kterou potom můžete prodávat zájemcům o tu znalost. Nově jste se vrhli do oblasti hotelnictví. Co to pro vás obnáší? Vlastně my vnímáme hotely jako takové experty v dané oblasti. A když říkám oblasti, tak skutečně myslím geograficky. To jsou lidé, kteří znají okolí svých hotelů nejlépe a kteří tak mohou vytvářet skutečně autentické průvodce tím okolím. Mohou doporučovat unikátní místa, kam se jejich hosté mohou podívat. Jaký tohle má efekt pro ty hoteliéry? Vlastně z feedbacku, který dostáváme od našich současných klientů, to vede k dalším pobytům jejich zákazníků. Oni mají chuť objevovat ta místa kolem hotelu, mají chuť
podívat se na tu vyhlídku, kterou se doporučujou, nebo zajít na farmu, koupit si med a tak dále, tím pádem chtějí zůstat déle, mají hezčí zážitek z toho ubytování. Ve finále prostě utratí více peněz, ať už v tom hotelu, anebo v tom daném okolí. Kdy vyjde samostatná aplikace na telefon? Aplikaci Mapotik jako takovou plánujeme na tento rok, doufám, že se nám to povede udělat. My jsme se hodně soustředili na responsivní verzi, takže je to poměrně komfortně ovladatelné na mobilu. Samozřejmě ta hlavní verze je desktopová, kde si ty lidi ty mapy hlavně můžou komfortně spravovat a vytvářet. Protože kolikrát to není o tom, že chci tu mapu použít jenom na tom místě, kam jedu. V tu chvíli používám mobil, ale teď třeba spolupracujeme s pár americkýma společnostma a jedna z nich je neziskovka, která vlastně mapuje dopad lidské činnosti kompletně po planetě. Tohle je typ mapy, kde já na ty místa nemusím jezdit, já se spíš dívám, oni tam budou mít třeba inspirační projekty lidí, kteří pomáhají, aby ten ekonomický dopad byl menší, ale někdo pěstuje na poušti prostě kukuřici inovativní, ale která má tak dál. A tady ty projekty vlastně, ta mapa bude sloužit k tomu, aby se lidi navzájem inspirovali. Oni mají poměrně velkou audienci, takže věří, že tam budou těch projektů tisíce, podařilo 10 000 a to už může být docela zajímavý, jako jak to inspirace, tak posíťování lidí. V tu chvíli tu mapu vůbec nepoužívám, protože tam na to místo musím upět, ale používám ji proto, abych se dozvěděl, kde kdo je, podobně smýšlející jako já. Jaké jsou vaše monetizační modely, které máte v Mapotiku? Už bylo vlastně jenom Mapotik, není jenom nástroj pro B2C, ale je nástroj pro biznis a pro individuál s určitou expertízou, která mohou monetizovat. Ta monetizace může mít mnoho směrů, ale jedním z těch směrů je například, že v rámci mapy mohou prodávat takzvané prémiový listy. To znamená, že mohou nabízet umístění na mapě za určité prémium, za určitou odměnu od majitelů míst, kteří by tam měli zájem být. Není to samozřejmě jenom jiný monetizační model. Když se bavíme například o ubytování, je tam samozřejmě možnost dělat přesně to stejné, nabízet listing v okolí. Nicméně je tam dále možnost vlastně skrz náš add-on market prodávat určité moduly, které jsme schopni vyvinout vlastně na přání. Co byste doporučil lidem, kteří chtějí začít podnikat? Ze zkušeností z několika startupů, kde jsem měl tu možnost působit, vidím, jak je důležité opravdu na začátku brát vážně přípravu. A když mluvím o přípravě, tak mluvím především o průzkumu trhu. To neznamená jenom zmapovat konkurenci, takovou, jaký vnímáte v ten daný moment, ale pochopit, zda je u váš produkt vůbec zájem. Neprogramujte, nevytvářejte něco, aniž byste o tom nejdříve mluvili s opravdu velkým množstvím lidí. Nebojte se, že váš produkt někdo okopíruje, protože od myšlenky k exekuci je strašně dlouhá cesta. Spíš se snažte ověřovat co nejvíce, jestli je zájem, jestli to je dobrý nápad a případně jak byste ho mohli změnit, aby to dávalo větší smysl. A pak pracujte na schopnostech prodávat. V České republice je strašné obrovské množství technického talentu, je tu obrovské množství kreativních lidí, ale není tolik dobrých obchodníků, my neumíme tak dobře prodávat. A vzdělávat se a posouvat se v tomto směru je určitě prospěšné. Mějte plán B, mějte jenom plán A, protože plán B vás odrazuje nebo snižuje vaší pozornost na ten plán A. Že první je, když chci něco dělat, tak se do toho opravdu musím zakousnout a dělat to naplno. Druhá věc, kterou tam vidím i poučení z mé kariéry nebo historie, je, že je strašně nutné nemít jenom ten nápad, tu vizi, ale dokážu to hned na začátku přetavit v prodej, peníze. Takhle nevím, to vidím jako i po Čechách a co jsem zrádil hodně po světě, nějaký čas, tak my tady, myslím si, máme ještě co dohánět v tomhletom pohledu. Hodně lidí si tady, jsou tady technický talenty, hodně lidí má skvělý nápady, stojí si zatím, šlape do toho a po nějaké době to bohužel umře, protože to nebylo od začátku fokusované na ten prodej. Startup Mapotik věří, že je svět lepší, když se lidé navzájem obohacují a sdílí své vlastní znalosti. V tomto jako Thiefka.cz sdílíme stejné postoje. Doufáme, že si z našeho nového rozhovoru vezmete co možná nejvíce. Michal Kvapil, Thiefka.cz.